Let's roll. Fire! Grenade out!
I do. Just defend, guys, okay? Don't rush. A máme tady slovenského braťu. Čus, braťu. English. No. Suck your mother. Okay. Suck you in. Hey, Blue. Dávaj. White, baby. Tam, vej, ten zmrt. Je tam čuna. Řeši na bude. Do not be afraid. Let's go. Deploying flashbang. Grenade out. Incendiary out. Long, long, long. It's long, it's long. Poď zpátky. Mid or short? Short. Short, short, short. Bomb drop short, bomb drop short. Yes. One long. No, be careful. No, shut up, man. To vzala běží na Bčko. One TT spawn. I tell TT spawn, sorry. It's fucking B. Ty vole, do piči. Oh,
Arms there, left side. Why old team B? Why? Because all team needs suck fucking dick. B. Ty pičo, tady je jak much, kamarád. To. Já planting B. I go. Nrám to. Běž jim do piče. Už je to jedna jedna. Fucking prick. Hi, Gobi. Běž kam chceš. Asi tak nějak. Ty pičo, už je to tady kámo, kde je HPček, už jsme tady vole náš člověk namrdal, vole. Ten je to normální, vole. Long. Jo. No, teď mi ještě rozmrdá. Fuck the hell. Tak teď ještě, vole. Yes. Do you like? To jsme zahráli čestě na profíky. Me, I'll be fooled. Je ve okně, s AWPem. Máš tam E4, na, když se podíváš. Jo, ale je tam ve okně bacha. Už ti běží. Kde? Jsem s ní. Au. Jít lak. Píču, to jsou vole, to je fakt těžký, vole. Jo, v kur... Mit.
Vyvončil. Ačko, hoši, tomu tam musí ale krajit někdo, vole, piče. Běháte, vole, jak Forest, vole. Pojď, Eren, běž tam, pojď, naběhnem tam. Jdu. Je na plen... Shorts a ven. Máš kit nebo ne? Ty pičo, to bude o cigáru, kamaráde. Já tvoj mať, pašol na chuj, pasazať můj člen. I hate fucking Russia. I'm not from Russia, you fucking prick. In Portuguese. Short clear. Sandy. Piči vole, to musí krejt někdo, ale ruši. Tak ho už zabij. No tak kámo, ty to nebo ten celý důru, vole. Green, please, uninstall this game. Happy. And play fucking, the Warriors. This game not for you, man. It's you. My daughter has fucking more kills like you. Ah, oh, yes. Four. Yeah, but my daughter is 3 years old, man. Short. Mission is simple. Take them out. Guys, please just defend, okay? We win this game, okay? Běž, já tě nažeru na mid. Maži to. Tohle to hrajeme k 10 lidí, děcko. Minimálně skilly máme podobný. Pojď ale, pojď tady a jenom tady kemprem, nebudeme dělat nic, jenom si počkáme, počkáme. Tak jo. Ty vole, jak bych špatně jsem hrál, když mi bylo 10, ty vole. No, se na tady to klidně pletnu na Bčku.
chceš. Dobrý, máme ho. Ještě ne, ještě ne. Střílej. Pojď ty, pojď ty. Za tebou, za tebou. Last one, guys, come on. Still short. Kill fucking retard. Pojď, budeme tam jenom kempit prostě, oni si vždycky přijdou, vole, musej. Kick me. Bacha zlomku, jo? Přesně, to jsem myslel. Jsem ho našel, no. Takže to bych volat, se dá někdo... Aspoň, že ty ses nějak rozehrál. Dobře. Ještě jde, ještě jde. Jo, mám ho, mám. Čo jsme jak svotí, vole, kámo. Team Sil 6. Short mám, short mám. Short, short mám v pohodě, lidej long. Jsou... Mít jeden. Čum, teď je tady mám oba. Skoro. No, jen to rašnout. Bravo. Na dát, vole. Je tam, vole, pičus, vole, vymrdanec, vole.
Jsem určitě Ačko. No mega. Počkáme si, až vole tady ty dementi tam půjdu, hlavně to nerašuj, jo, prosím tě. Běž, tupče. Kemplem to do 40 vteřin pěkně. A hlavně bacha ze zadu, vole, jak nás nepřekvapí. Mít, pojď tam bebečko, pojď. Čas se dost, vole, máme minutu a půl. Jo. Bacha, tam je tam. Je tam. Dobrý, máme. Jeden, poslední. Je ono, vole. Není kam spěchat. Mid. Dos. No. Dobrý, zase počkáme, uvidíme kudy půjdou, někam naběhnou a pak na druhou stranu. Ok. Ale jeden Bčku podle mě. Které? Ten. Počkáme tady chvilku. Pojď long. Ty vole, jsem zhledama. Dobře. Kurva, jsem zhledek. Borec. Ten si říkal, že dupem nějak nahlas na to, jestli... Jo, jdeme. Poslední dva, jo? Last one. Dobře. Jdu to plantou. Běž. Ben, určitě pojede jeden přes dom. And 1 minute. Ok, já čekám. Pán. Good job, guys. Skoro, že to je 13-4. To dáme ještě, vole. No. Tohle je, vole, teroristická mapa. Je. Bacha ze zadu, jo, zase ať nebyliší přes pan. Já mám long, double doors, I check. Check back blue. No, go blue. Pojďte long. Jdeme long. Můžete tam být jenom jeden na longu, pojďte. Je tady ještě jeden. Blue, veď. Wait, don't die! Oh shit. Já jsem to věděl, že tam bude, ale prostě už nebyl čas. To je zmrt.
Piče, už tam pálí. Hele, běželi tam, jo, bacha, na Bčku. Čekáme tady schovaní. Jsem short. Ty pičoši, ale tady toho musíte mít. Je tam na midu jeden, běží, hoď žlutej. Long.
Thank you.
Ha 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 ha